Ahoj všichni, my vás vítáme u tohohle videa. Tohle video je informačka, vítající prostě video. A budeme při tom žrát, protože to je Áňa, u mě spí a když u mě spí Áňa, tak se vždycky nejvíc přežereme bonbonu a všeho. A máme tady docela zásoby, máme tady Spriteky, máme tady Coca-Coly, máme tady Fanty a máme tady hrozně... Máme tady i Pepsiny, já jsem tady hrozně vytrala. Zatopím. No, máme tady i takový nějaký bonbony a tak. No a tohle je uvítání na mém channelu. Na našem Beauty Girls. A v dnešním videu vám chceme sami sebe představit. Jsme nejlepší kámošky a mě napadlo teďka, že ty budeš říkat o mě, co víš a já o tobě, co vím. Takže začne Anča. Nezačneš ty, protože ty jsi tady doma. No dobře. Takže já vím o Anče, že je moje nejlepší kamarádka. Jo, řekni potom o mě to, co máš v denníku, to je srandovní. Má krátké vlasy, má ráda hudbu, zpěv a takovýhle ty blbosti. Tak já mám taky ráda co podobně věci. A hrozně ráda miluje kosmetiku a furt se líčí a takovýhle. No, to bude zajímavý. Jo, a je mentálně postižená tak asi jako já, protože když my se dvě smějem, tak to padne celá země kousek. Marky, to jsou všechny destičky z kosmetiku, jak mám doma. Vidíte to? Ona si vezme kufr a plný ho má kosmetiky. Já si srandu, já mám tady takové malinký stoleček a a řejte o mě. No. A má velký oči. A pojď víc do kamery, tady je kamera, a víš? já tam jsem klidí. Mě tam nehází ten mobil. Takže. Já vím o Marky, že má telefon Acer, což všechny úplně zajímá. Já jsem tady přečtu, jak mám tady s takovým rozstaveným. Marky, prosím tě, zase. Došly bonbony. Takže ten boží, tady tak. Já takhle mám na úvodní stránce. Ještě když ji najdu. Tady jsou ty naše zkratky. Maki, moje nejlepší kamarádka. Má kluka. Nebudu říkat koho. No, nemusíš, ale tak. Má krátké vlasy, hubená v závorce. Pořád něco jí a je pořád hubená. Hezká, oči má bez urážky jako Japonec. To se chychtá, když se mi to četla. Já se i chychtám jako Japonec, takže jako... Ani ne. A další video bude možná jak večer tady u mě spí ona. A nebo jak se líčíme. A moje zájmy? A tvoje zájmy. Herectví, kluk. Kamarádka, další kamarádka. Chceš to přečíst z mýho deníčku? Ne, počkej, kde máš adventní kalendář? To se sem nehodí, že ne? Ona taky pořád něco jí. Ale ne tak sladce jako já furt jim nějaký sladký věci, které se tlousne. A prostě já mám... Kde máš adventní kalendář? Dole. A už jsi dneska zlopla? Jo. Ale my ho máme s bráchou dohromady. Máš druhý, tak já si dám taky druhý. Pojďte, jdeme na to. To je takový boží bonbon a hrozně. A je od Milky, ty by vás to zajímalo. My jsme takový dvě úplně mentální dívky. Holky, dívky. Slečny. No. Nebo ještě, já tu piju Spriteku a tu takhle s Aničkou tu ještě pijeme juice. Ančo, můžeš si najít, ale ne plnou sklenici. Ona, normálně, já mám první skleničku a ona už mi vychlastala snad 2 nebo 3. Prostě juicy, no. No, když pomerančový je můj nejoblíbenější. Můj jablkový. A můj nejoblíbenější je to taky pití, takže. Ale... Proč máš tady jaro, když je zima? Bože, to mám takový na tu výstavní tu poličku, víte? Tam si vždycky přeto a tam si dám takhle dolů ty... No tam si pověsím, co to je, že to je jaro, léto, zima, anděličci. Nevím, proč jsem tam dala, prostě jsem našla doma nějaký anděly. Tak mě napadlo, že tam dám andělíčky. Logika.
tebe bude Einstein, kámo. Já se kouknu, jestli se to nestoplo, doufám, že ne. Ne, dobrý. Už točíme 5 minut, takže myslím, že tady ta uvítačka, informačka by mohla končit a já se A my se jdeme zase přihrat. My se Ty s už námi- to dáš všechny 3. Ne. Tady máš ten poslední? A jo. Ne, já ho neměla. Ty jsi mi ho sežral. Ne, já jsem se ho domyslela sem, promiň. Takže my se s váma loučíme. Čau. Nadar! Už se neuvidíme.